Naše nástrojárna Kaskoformy vznikla v roce 2005. Byla majiteli založena jakožto podpora pro lisovnu, která tady byla už od roku 1992. A v té době, než nástrojárna byla k dispozici, museli se všechny zásahy kolem forem řešit externíma firmama, což bylo velmi náročné z pohledu jak finančních, tak i časových. Naše firma, jak říkáme, má všechno pod jednou střechou, to znamená, my jsme schopni vlastně nabízet služby od vývoje plastových výlisků, to znamená toho finálního produktu, přes konstrukci forem, různých přípravků a následně samozřejmě té výroby. Máme i měrové středisko, takže jsme schopni měřit jak plastové díly, tak ty naše kovové obrobky. Největší změny vidím tak kolem roku 2018, kdy jsme obnovili strojový park, obnovili jsme softwarový systém, v kterém pracujeme, a vlastně datové úložiště. Začínal jsem jako obsluha CNC strojobráběcího, prošel jsem pozici technologa a teď jsem na pozici vedoucí výroby. Z mého pohledu je to ideální postup, kdy ten člověk na řídící pozici dokáže pak posoudit celý ten průběh té výroby. Jsem projektový manažer, mám na starosti starání se o projekty od nabídek až po vedení celého projektu a následné její ukončení. Začalo to roku 2015, byl jsem vlastně ve třeťáku na učebním oboru obráběčkovu, kde jsme si mohli vybrat mezi pár firmami. Já jsem tady 6 let, brácha je tady 2 roky a zatím jsme v pohodě. Navzdory situaci, která se teď odehrává ve světě, potažmo i v České republice, tak situace v Kasko a Kaskoformy je velmi dobrá, takže věřím, že ten progres bude ještě lepší, než je aktuální situace.